Dnešním tématem jsou čtyři afirmace, díky kterým si zkvalitníte život. První jsem dala název Mám se ráda tak, jak stojím. Protože velmi mnoho lidí má tendenci na sobě hledat chyby. Hledat na sobě ty části té svojí osobnosti, které nám vadí, s kterými nejsme úplně v souladu. Jsme zvyklí se kritizovat, jsme zvyklí nějakým způsobem ty chyby z toho našeho pohledu, které máme, vytahovat na to světlo a věnujeme tomu neskutečnou pozornost. A ve chvíli, kdy tuto věc děláme, tak se děje to, že ty myšlenky na ty chyby nabalují další podobné myšlenky a ta energie těch myšlenek se potom samozřejmě odráží do našich pocitů a pokud my se v této destruktivní energii udržíme, tak jediné, čeho dosáhneme, je, že z toho potom plynou i činy, které ku prospěchu věci nejsou. Takže ta první afirmace by měla nést poselství, že je třeba se zaměřit tou koncentrovanou pozorností na to, co na sobě máme rádi a měli bychom být v souladu s tím, jací jsme. Druhá afirmace, o které bych dneska chtěla mluvit a která je velmi důležitá, je z minulosti čerpám prospěšné věci. My všichni máme minulost jako takový obrovský balík různých skutečností. Něco se nám tam povedlo, něco se nám tam nepovedlo. Něco tam bereme jako šťastné okamžiky, z něčeho máme špatný pocit, někdo tam má schované určité bolesti, z něčeho jste cítili úzkosti nebo tam máme i traumata. Ta minulost by nám měla sloužit jako archív pro ty pozitivní okamžiky. Protože pokud budete archivovat negativní věci a budete se k nim neustále vracet, tak tím, že dáte této myšlence energii, tak ji vtahujete do přítomného okamžiku a bude se vám dít to samé. To znamená, vy vytvoříte energii té myšlenky, která už vám několikrát ublížila v minulosti, teď tady. To znamená, minulost mějte na to, abyste z ní dokázali vytahovat to, co se vám povedlo, to, co se vám vydařilo, to, co vás činilo šťastnými. Od ničeho jiného minulost není, protože ta už byla a měli bychom se soustředit vždycky na to, co je tady a teď. Třetí afirmace, která je velmi důležitá, je pěstuji prospěšné vztahy. Vůbec kolem sebe máme mnoho lidí. Některé máme ve své rodině, některé máme v zaměstnání, některé máme mezi našimi přáteli. A je třeba si uvědomit, že ta energie, kterou na nás tito lidé působí, velmi značně náš život ovlivňuje. To znamená, mezi těmi nejbližšími lidmi, s kterými se stýkáme nebo s kterými trávíme čas, by měli být lidé, kteří jsou naladěni prospěšně. Pokud vnímáte, že to jsou energetičtí upíři, nebo že zkrátka, když s nima jste, tak se propadáte do nějakých stavů beznaděje, nemáte chuť něco dělat, mizí vaše inspirace a tak dále, tak přehodnoťte, jestli je ve svém životě chcete. Protože ta jejich energie je silnější, než si myslíte. A i když můžete být soustředěni na ten svůj vnitřní svět, toho svého já, a jste docela už daleko a jste třeba odpojeni od vnějších vlivů, tak ta energie, ta nehmotná síla je tady pořád. A pokud lidé, s kterými jste v kontaktu kontinuálně, pravidelně, každý den, mají tu energii úplně v jiné vibraci, tak vás ta jejich negace stahuje do toho jejich světa. Takže pozor na to, koho kolem sebe máte. A čtvrtou prospěšnou afirmací je, ceňme si toho, co už máme. Je zvláštní, je až absurdní, kolik pozornosti my dovedeme dát tomu, co nějakým způsobem nemáme, po čem toužíme. A neustále se tím trápíme, co jsme ztratili, co ještě nemáme, čeho nemůžeme dosáhnout. A pořád do nekonečna o tom přemýšlíme. A přitom je jediná pozitivní jako možnost, jak toto změnit a jak se nakonec k těm výsledkům v těch oblastech, kde vám chybí, dobrat. A to je, že dokážete ocenit to, co už máte. Takže použijete docenění, použijete vděčnost a ve chvíli, kdy vy budete schopni
si uvědomit a zcela vědomně jakoby přehrát každý den v té vaší mysli, za co můžete být vděční, co můžete na sobě ocenit, co můžete ocenit na jiných lidech, tak máte našlápnuto k prospěšnému myšlení velmi rychle. Takže já vám doporučuji každý večer, než jdete spát, abyste si nepřehrávali to, co se vám za ten den nepovedlo, nebo to, co jste nestihli, ale měli byste si osvojit návyk, kdy vy před každým usnutím si přehrajete ve vaší mysli to, co se vám ten den povedlo, to, za co můžete být vděční, to, čeho si ceníte na někom a tak dále a tak dále. Čím víc prospěšných myšlenek tomu dáte, tím větší energii to bude mít i po dobu, kdy budete spát, a tím je větší šance, že se ráno probudíte dobře naladěni. Takže to jsou 4 afirmace, o kterých jsem dneska chtěla mluvit. A pokud si je osvojíte, tak uvidíte výsledky na té vaší seberozvojové cestě mnohem rychleji. Mějte se krásně.